Hlavně je dosažení potřebných výsledků a aby jich manažer dosáhl, tak tomu potřebuje spolupráci jiných lidí. A ta spolupráce není jednoduchá, protože každý přirozeně přemýšlí jinak. A ty názory je potřeba pak nějak sladit a právě k tomu hodně pomáhá zpětná vazba. Tam se často pak objevuje takový začarovaný průkruh. Pracovník něco v dobré vůli nějak udělá a já jako manažer nechápu vlastně, proč to dělá, protože je mi jasné, že v tu chvíli to k tomu výsledku nepovede. V takové situaci na mě jako na manažera pak jdou mrákoty a nejradši bych toho pracovníka seřval. No jo, pozor, ale k čemu ti pomůže seřvání? Pracovník si bude připadat ublížený, práce ho nebude bavit, odflákne a ty z toho pak, Davide, budeš mít akorát žaludeční vředy.